Bez brzd, bez strachu a bez zábran, tak zní motoploché dráhy mezinárodního závodu na stadionu Markéta, kde 19. září proběhne 48. ročník memoriálu Luboše Tomíčka. No tak pochopitelně je to velká událost, je to v Praze největší podzimní závod každoročně, je to ten mezinárodní ploché drážní sezony a nejinak tomu bude v letošním roce. Návštěvníky čeká nejedno překvapení v podobě světových legendárních závodníků a chybět nebude ani bohatý doprovodný program. Diváci se pochopitelně těší, vědí, že každoročně se tento závod koná už od 69. roku a v letošním roce se mají opravdu na co těšit, protože zde přijede vedoucí lídr světového šampionátu slavný Greg Hancock, proti němu se postaví Nicky Pedersen, několikanásobný mistr světa a nebude tady chybět ani ruská raketa Emil Sajfudinov, předloňský vítěz memoriálu. Takže to už samo za sebe hovoří, že se opravdu mají na co těšit a pochopitelně doplní to i čeští závodníci pod vedením nejúspěšnějšího našeho jezdce Václava Milíka. Záštitu nad memoriálem převzal i magistrát hlavního města Prahy. Záštitu dáme proto, protože si vážíme zase motorkářů a také proto, že letošního roku je Praha hlavní město sportu, evropského sportu. Takže se tato akce významně do toho zapojuje. Závod probíhá ve večerních hodinách při umělém osvětlení. Začíná v 19 hodin a vstupenky si můžete koupit v předprodeji i přímo na místě.